vydržej, ono jich je tam 100. Tak já nevím. Já beru takovej ten velký balík. Já nemám, mám to nějak 96 jich tam je. Parádní kamer Martina, hezký rozstav dopředu, parádní zavec. Pokus vypadá velmi, velmi pěkně. Parádní rozhodovat se Aleše. Pardon, Aleše na Bazita. Je to tam. Pravá strana 20.30 a levej konečnej 20.40. Moc krát děkujeme, perfektní podívané.